Kromě toho, že 28. září oslavujeme Den české státnosti, připadá na toto datum také termín folklórem inspirované akce Dáme kroj. A protože poslání muzea v Kobylí mimo jiné také je uchovávat lidovou tvorbu, nikoho asi nepřekvapí, že se k tomuto happeningu také každoročně připojuje. Akční tetičky z klubu Přátel historie Kobylí se tento den pravidelně věnují tradičnímu vaření povidel. Rozhodli jsme se proto, protože je to v podstatě den kroje a my jsme teda ty povidla vždycky jako vařili jako v krojích a když se to vyhlásilo, tak jsme využili teda toho dne a spojili jsme to s tím konkrétním dnem, že ty povidla vaříme. My, když jsme to dělali jenom komorně, tak nám bylo hubováno tady místníma, teda, že nezveme okolí na tu lízačku, že vždycky ta u toho nejsou jenom ženský, ale i chlapi, kteří potom přinesou něco ostřejšího, tak jsme to od té doby začali dělat jako veřejně a zveme to jako všechny. A speciálně velký ohlasy to má ta u těch návštěvníků muzea, kteří sem přijdou a kteří to nikdy nezažili, takže si ochutnají jak ten beleš, tak ta ty povidla. Ví, že to není jenom tak, jako prostě ty povidla udělat a líbí se to. My tady vlastně v tý muzeu ty kroje nosíme a dodržujeme to takovou tu tradici, tak jsme si řekli, proč ne zrovna v ten den krojů bychom ty povidla jako mohli vařit. Někdy se nám to moc nedaří, protože povidla, trnky nám dozrají třeba brzo, nebo ještě jsou méně dozrátý, spíš nás to překvapí tím, že jich máme přezrátý, ale na ty povidla to tolik nevadí, takže jsme rádi, kdo nám přispěje třeba ještě taky nějakou malou částku těch trnek, tak jako každý se snaží něco donést, aby jsme to dali dohromady. Klub Přátel historie Kobylí se stará o to, aby místní tradice žily a muzejní činnost je velmi baví. Stejně tak tomu bylo i při vaření povidel. A jak tento proces vlastně vypadá? Začali jsme včera, rozvařovali jsme, takže první musíte natrhat a to taky není jenom tak. A rozvařovali jsme teda včera a vařili jsme asi teda, já nevím, 5 hodin. Pak jsme teda do toho kotla dali, aby to udržovalo teplotu, tak cihlu přes celou noc a ráno jsme začali teda vařit a teďka už se jenom vyhušťuje. Takže to trvá celý den, když se to spočítá. Musíme jich natrhat, musí se oprat, očistit, nasypeme jich do kotla a uděláme oheň a musíme jich míchat. A nepřetržitě míchat, protože by se to připálilo, tak jich rozvaříme, necháme jich schládnout a když tak na druhý den se to přepasíruje a znova se dá zpátky do kotla a vyhušťuje tak dlouho, až jsou povidla hustý. A než se vyhustí, tak si naděláme takový beleše, nebo my tomu říkáme beleše, a říká se tomu taková lízačka, že teda než se vyhustí, tak si natřeme ten beleš a je to taková lízačka. Hodně, když se to dělalo doma v tom hospodářství, tak se volali sousedi a ti sousedi chodili na tu lízačku a sešla se taková společnost a byla sranda a prostě se tak jako vyplnilo to odpoledne. Jsou zvaní všichni, jak místní, tak i návštěvníci muzea. Kdo dodrží a dosleduje, že to v ten den české státnosti je den krojů, tak nebo akce Dáme kroj se to správně jmenuje a přijde v nějaké krojové součásti, to je jedno, buď ta v celém kroji, anebo to jenom třeba šátek, nebo klobouček, anebo nějakou pentličku, tak má vstup do muzea zdarma a my tento den jako prostě všem dáváme jako ochutnat tu tradiční jak kdyby lízačku, my tomu říkáme, takže to je se chutná, tím chutnáním se zjišťuje ta hustota těch povidel. Stejně jako povidla, tak i béleše v místním muzeu připravují ručně. Stroje byste tu marně hledali. Všechno vyrábíte ručně? Všechno vyrábíme ručně. Ano, žádný stroje, aj se to mísí ručně. Máme příležitost, můžeme, ale všechno se tady dělá ručně. Co můžeme, uděláme ručně. Je to prostě, je to kynutý těsto, z kynutýho těsta a usmažený. Dělají se tady ještě pečený, ale my jsme se tak jako zaměřili tady na tyto smažený a tak nám to tady chutná. Kromě toho, že v den vaření povidel může kdokoliv do muzea přijít a ochutnat tradičně vyrobené povidla, slouží pak hotový produkt k občerstvení během celoročních akcí, které muzeum pořádá. Potom jako se to musí nějakým způsobem zakonzervovat, takže to děláme pro vlastní potřebu. Děláme takových 70-80 litrů těch povidel.
a slouží nám to pro činnost na podporu tady muzea. Takže ty akce, které tady pořádáme, nebo jsou pořádané, nebo jsme spolupořadatelé, tak ty produkty, které tady potom vaříme nebo pečeme, tak na ně je potřeba spoustu povídel, to jsou koláče, přesňáky, různé buchty a povídla teda jsou jako nedílnou součástí, takže to nám potom k tomu slouží. Tvoje vínko veselé je, tvoje vínko samý jas, rodná vísko podlácají, pro každého něco máš, rodná vísko podlácají.